Co všechno v dnešním díle uvidíte. Zále tak mi rozhodně nevystačí. Či až teďka půjdu dole. Došetřím ten damage. Tak si jdu ještě pro bloky. Čau, tady Derek je Michal, vítám vás u 132. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle začneme stavět projekt, o kterým mluvím už od začátku této série a bude to projekt, který budu stavět někde úplně daleko odsud, protože je to potřeba, že bych to chtěl postavit nad mořem, konkrétně nad Deep Ocean a jak už jste, ono to vlastně budete mít v názvu, ten projekt je Mob Trapka. Dneska to začneme stavět, připravíme si to. A chtěl bych dneska postavit tu základní podlahu a případně ještě okraje, tak jo. Čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 15. dubna, 8:30 večer. Tak dlouho se stane takové, že se ještě nikdy nenatáčel a... Já se teda půjdu připravit. Tak jo, takže, počkat vám nějak na hlas. Takhle, dobrý. Byl akorát. Tak, a že se dá půjdu připravit a... Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, jo. Jak dneska byl livestream z miniher, doufám, že jste nám přišli, bylo to nakonec přes 2 hodiny dlouhý. Tak, já jsem si to malinko počítal a na plochu 20×20 budu potřebovat celkem 400 bloků, což je zhruba 6¼ staku. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já se klidně vezmu takhle. Budu to chtát takhle mít skobu a klidně se vezmu takhle bloku, protože ono to je malinko větší, tady to všechno. Počkej, ještě budu potřebovat toho víc. Tak pojď. Ještě dřevo budu potřebovat, takže... Určitě se vezmu takové dvě chesty. Jede krafták určitě. Co ještě? Tyčky. A už jsem si když tak mohl udělat žebříky. Plus tady ještě vlastně žebřík byl, takže ještě tenhle jeden si klidně vezmu rovnou. Tady ten frame. Tady ještě myslím ještě něco. Jo, ještě dřevo na trapdory. Dobrý, takže tam jdeme vyrazit. Takže ještě budu potřeba nějaký krafták, protože... Já i ona je noc, no to nevadí. No víš, já se možná vysmím pro jistotu. Takže... Teďka jak se dělá trapdory, takhle jasně. Teďka bude to 8 a 8 je 16 krát 4 je 40 a 24, takže 64, takže no to bude hodně trapdoor tohleto. Kolik je tady to, počkejte, tak to 12, no paráda. Ale 14, 40, no. A i to mě nestačí. No je ještě ty žebříky. Počkej, jak se kraftí žebřík. Teď se můžu vybavit. Tak
takhle a takhle, ne? Snad to nezměnili. 19, ještě nějaký aspoň. Jasně, ještě takhle. 22. To by teoreticky nemělo stačit, že já se ještě budu muset zajít pro nějaký dřevo. Takže ještě dřevo budu muset. Nějaký a dodělat ty trapdory plus ty žebříky. Takže břízu. Počkejte, ty tyčky se tady nechám. Vrně. Dobrý, tak jo. Jdeme nahoru, ještě to dokraftíme, vyspíme se. Perly snad potřebovat žádný nebudu. Perly snad moc potřebovat nebudu. Tak pojď. Padesát šest. Osm. A ještě tady takhle po jednou. O, 64 do něho stačí. Podně, žebříky ještě, no ale já si jich udělám ještě. Aspoň co ještě takhle. Třicet jedna. A ještě udělám takhle, to bude kolik. No přesně. 34. Uklidíme to dřevo. Vyspím se. Vidíme to dřevo. Zase budu muset jít těžit dřevo, protože už nám se volno nejistě dochází. Ne, tohle. Tohle. Že já tady mám pepíče napsaný, ty jsou řadnice toho Deep Oceanu, ale ještě předtím. Pravo otevřit se. Ještě předtím si tady ukážu souřadnice tady toho místa, aby jsem se sem ještě potom mohl pornout. Nebo píšu si, x je 365 plusů, y 64 a z 214. Tak jo, výborně máme napsaný. Vyspíme se, ať máme světlo. Nějak ten Deep Ocean jsem si našel pomocí Amicu, protože jsem potřeboval plochu aspoň 200x200 a to je vyloženě tam. Tak pojď. A jinak jsou to souřadnice, na kterých jsem ještě nikdy nebyl, jo. No tam myslím, že jsem na nich nikdy nebyl, takže bych se teďka měl teoreticky vygenerovat nový čanky a potom tam budu mít samozřejmě cestu přes Nether. Tak, takže já se asi můžu potknout, že to je. Takhle. A ty souřadnice jsou 3805. Dáme si třeba 100, jakože to dovolí, tak to vadit nebude. 22,51. Vidíte, výborně voda. Ty krásy, jestli tady je podvodní chrám. Co to je? Aha, tak to je zase něco nového od 1.9. Ono to dělají zvuky, ty sklidi. Čeká, se tady nechám pořádně načít zatím ty čanky.
Tak. Tady se teďka musel vygenerovat nově. Tak, a tady to jsou ty souřadnice. A díky tomu, že mám respiration, tak mě nevadí, že budu pod vodou. A jako se nejdřív budu muset postavit co. Podívej, tady docela i pod tou vodou vidím. O, prosím, Hermas Aspiration 3. A krásně je to vyšlo. Dobrý. Kajta, trošku se mi to tady lakuje, asi se ještě někde vzadu něco načítá. Kolik mám článku? 8. Ještě se třeba tam vzadu načítaj, ne? Tam se ještě něco načítá. No nic tak, já tady jsem tam ve výšce jaký? 63. A budu to muset být někde až na stovku. No nie, myslím, že ty žebříky vystačí. Kolik jich mám? 64. To už je někde do 90. 7 přesně. Šmará, ty vole, tady 14 FPS, co to je, já mám v moři 14 FPS. Tak to a podstatně vidí ty žebříky. Tu zhruba nějakou cestu. Vůbec k tým obtrapce. Počkat, to ne. Teďka jsem si vytvořil nějakou provizorní základ. To vždycky uvažuji, jsem si sem ještě mohl dokonce vzít i postel, to už je teďka jedna. Proč tohleto? Hej. Tak osvítíme. Chci někdo říct, proč tady mám 15 FPS? S tím se jako hodně blbě hraje. A jsou opět z téhle ty strany, OK. Tady se teďka dropneme dolů. Počkat, já potřebuji to sem položit, sakryšel, s tím a tím se to bude dělat docela blbě. Tyhle. Jo, co to háje je? Kam to tohle se položil, jo? Já s tím se to jako pokládalo celá blbě, když nějaké skáču FPS, kde mám 50 za chvilku mi 15. Krásně se kterou. Z 20 FPS. Tyhle. Co to je ty kráso? Ty kráso, tady je ten žebřík, který je v té vodě, že jo? Nejde to pro něj. Ať tam nestraší. Počkat, ne, tohle to nechci. Tak tím se fakt dementně hraje s tímhle tím. Pohle to na ten žebřík. 13 minut na to čína. Mám 50, jo, tak, no, a 20, jako.
se nedá. To mě zajímá, co se načítá v moři. Co se může načítat v moři prostě. No, teď je to ještě krešné, ne? No dobrý, máme 6 třeba. Takže jdeme pokračovat stavbou tohohle. Já se tady nějaký... To háje, co to je? Takto. Je tu letuš. Ne. Tady teda teďka bude ta dropovací část. Kam mě vlastně budou ty samotný mobové padat. To je takto. A je to tady tři, takže takto ještě. Tak to tady bude ta dropovací část, OK. Osvítí tady ty rohy třeba takhle. Dobré. No ty jo, dělá se to za hodin ty šutry, no to snad není klaku. Kašvolně jako, ale zahodil jsem nezbytečně. Stejně ještě tady to budu snad to je, ještě jednou rozšířit. Dobrý, aspoň tu turčku se chytil. Hej, ty hodně, tohle se fakt nedá. Teď jsem spadnul, ne? Ne, ku podivu, ne? Ne, ježiši. Když mi někdo říct, ty hodně, proč to se spletila ta torč? Fakt, ty hodně, devětní magii tohle to. A mě zajímá vůbec proč. No ty hodně. Ještě tady to jako rozšíříme. Když se mi hodilo nějak se dostat dolů, počkejte. Tak to. Nahoru. Ne. Když mám nabývat ty zvuky od ty 1.9, tak je umění. Tak to a tady se vlastně budou dopadat, aha, tady vlastně na tom hulou hopry, který nemám. Tady takhle budou hopry, který mě to budou sbírat do cesty, která bude v těchto místech místo těchto dvou bloků. Je vlastně tady to.
je ten blok a teďka potřebuju zhruba 40 bloků nahoru. Tady je 97 plus 40 je 137. Teďka díky, jak mě přestává hrát hudba, že do výšky 137 potřebuju. Což je celkem dost. A potřebuji vidět to, že se ty potvory budou zabíjet. Je to vypadá jak Skyblock šutry, prostě krafták bedna a nic pode mnou než modro. Ale už tam za chvilku budu. No, tak to akrobe celý okolo to vysoký. Kde mám ty perly tady? Tady už můžu zase vypnout souřadnice. FPS-ko mě stouplo o jedno. Teď dokonce o 10 propadly. Počkejte, já potřebuji ty perly, tam se vidím takhle a tohle takhle. A ještě zatím zapnu peaceful, ať... Tady nic neotravuje furt. Můžu se vidět, teďka to zatím bude na peaceful. Pojď, ať to jde, sakra, kolik. No, to ještě dost, takže... Ale to zase, že je to hodně matrše, ještě je to koblu mám tolik. A když by docházel, zajdu do branch mineu. Jednu chodbu vykopu. A zase mu dostatek šutru. Když takhle ti přemýšlím, jak ty zásoby, co jsem si sem vzal, tak jsou vážně možná málo. Je, já jsem si sem měl vzít Ender Chestu, sakryš. To jsem nepomyslel. No tak příště si ji sem zanesu. Tak, jsme nahoře. A ty Ender Pearly, ty vadě, tohle je taky sranda. Až mě dojdu. Jsem si jich taky vzal málo. Ne, tam do česta by se hodila, tam bych měl všechno. Jo, to je mrak, já jsem si říkal, co to je. Já mám Federfallen, že bych teoreticky mohl přežít, co? No tak, když tak skočím takhle, ať nic nespadne dolů, do moře. Ale jo, dobrý, mohle vlastně dát devítka, čili to se dohýluju rychle. Musím nějak ušetřit ty perly. Ještě sebou hodit. A půlku mě to ubralo, to se děje s Feather Falling. Že mě to ubere půlku. Z 30 bloků. Ten sloup tam dole je dobrý. A už jsem rád, že jsem tam přestával kovat, že už mám těch 50 aspoň. No, co jsem si vzal, tak mi rozhodně nevystačí. Já až teďka půjdu dole. Došetřím ten damage. Tak si jdu ještě pro bloky. Tak to. Mě. Zase půlka. A je půlka, to ještě víc. Je to čispej, to ty jsem ještě neopravil. Budu muset opravit ty krása. Tak podívejte, to byl ten ještě stav, co jsem měl z té předchozí války, čili ten bych nejradši dopotřeboval už. Ještě dvakrát nahoru pojedeme a bude to.
Proč nad tím tak přemýšlím? Počkejte, jak jsem teďka vysoko, je cel. A dva, tři bloky. Takže tady bych klidně udělal. Ne, počkejte, bude. Ne. Tak bych klidně udělal ten rám. I klidně takhle. No to si tak ještě myslím potom. Dobrý. Tak pojď. Výborně. Tady to je ta dropovací část a já si myslím, že tady to už bude pro tenhle ten díl vše. To je třeba miniatura. To hop. Dobrý. Tak jo, čili tady to je ta naše dropovací komí. V příštím díle se budeme věnovat tomu, že postavíme teda tu plošinu 20x20 a s váma teda pro dnešek rozloučím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho hodnotit, omlouvám se na ty vlogy, první půlce dílu, teďka už to naštěstí v pohodě, aspoň něco, tak jo. Čili já se s váma ještě jednou rozloučím a zase někdy, ahoj.